Takže paní starostka Vlasonovice Jana Bačíková, jaký máte pocit, paní starostko, že jste dneska dala čestné občanství takové osobnosti, jak je paní Dana Zátopková? Navíc je olympiáda v Londýně. Pro mě to samozřejmě ohromná pocta, protože to je největší ocenění, které vůbec může starosta obce dát, takže určitě z toho pocit mám úžasný. Už to je pro nás velkou ctí, pro nás bylo teda i to, že vlastně přijela v době olympiády, že kdy celý svět sleduje tento svátek sportu a ona přesto přijela k nám a u nás teda tady toto čestné občanství převzala. A kolik čestných občanů Vlasonovice mají? Vlastně kolik má obyvatel jedinka Vlasonovice? Vlasonovice mají přes 2200 obyvatel, asi 2211 nějak, tak se to pohybuje. Čestné občanství u nás převzal paní Dany Zátopkové otec a to bylo v srpnu v roce 1945. Byl to plukovník Antonín Inger. Další čestné občanství bylo uděleno asi v roce 82, bylo to na sjezd rodáků a tady to čestné občanství dostal další plukovník, ale byl to člen sovětské armády, kdy teda jmenoval se asi Tomaščík, plukovník Tomaščík. A to nevadí, tak nějak. Dostal to. Dostal čestné občanství, no, samozřejmě ta doba byla tomu poplatná, takže to občanství dostal. Další čestné občanství dostal páter František Adamec, který spoustu let sloužil ve Vlasonovicích a ve Vlasonovicích si přál být také pochovaný. Mm-hmm. Takže to byl další. No a teď paní Dana Zátopková. No a jak jste vy viděla, byl nějaký problém s příjezdem paní Zátopkové, která byla nemocná, byla po operaci, že? A teďka teda navíc ta olympiáda a navíc Vlasonovice, televize česká, dělá nějaký dokument. Jak tady strávila dobu paní Zátopková u vás? Celý ten její příjezd byl trošku problematický, ten problém byl jenom se zdravím paní Dany, kdy vlastně ji pokousala kočka a dostala z toho nějakou infekci, takže byla ošetřovaná, má ošetřenou nohu, byla na nějakém drobném zákroku dokonce v pátek a dneska máme úterý a ona vlastně to čestné občanství sem přijela převzít. Když jsme se s ní domlouvali, tak říkala, že kdyby měla přilézt po čtyřech, tak do Vlasonovicích přijede, protože to tady má hrozně ráda. No a také jsem viděl, že tady se všichni k ní hlásili, to znamená, že tak je široká rodina, té paní, nebo... Těch Ingrů byla opravdu široká rodina, my je máme dodnes všichni pojmenované přes dívkama, takže vlastně každý ví, o které rodině se mluví, ale ten základ je opravdu od těch Ingrů, z kterých pochází paní Dana Zátopková. No a... Má tady ještě sestřenice, vlastně má tady vlastnice, takže ta rodina pořád tady je. Takže paní starostko, co víc si přát? Co byste popřála paní Daně Zátopkové? To je taková otázka, která je jasná, že? Samozřejmě přejeme jí ještě hodně zdraví a životního elánu, který neubývá, protože kdo tady s námi dneska to odpoledne strávil, tak viděl, že je to veselá, příjemná dáma, která si umí zaspívat, má ráda i dobré vínko a byl s ní velice příjemný den. A dovedete si představit, že budete mít 90 roků vy, paní starostko? Představit, teď se mě to těžko říká, ale já jsem měla babičku, která zemřela v 94 letech. Mm-hmm. Takže a strávila jsem s ní vlastně celý život, protože jsem s ní bydlela. Takže dovedu si to představit asi, jak to probíhá. To byla taky taková veselá dáma, takže možná jo, je to v tom rodě, ta stáří, tak uvidíme. Paní starostko, pijete alkohol? Každý správný Vlasonovák pije alkohol. Kouříte? Nekouřím. Stresujete se? No, to samozřejmě, ta práce to přináší a taky i moje povaha, protože si myslím, že všechno vím nejlíp, takže všechny ostatní honím a neustále je poposunuju. Když jsme u té politiky, komunální politiky, jak se vám spolupracuje tady s těma zastupitelama? Já mám úžasné zastupitelstvo, i když jsme rozloženi do více politických stran, tady vůbec se na straně nehraje, prostě opravdu to, co je důležité pro obec, to ti zastupitelé cítí, protože jsou to všechno vlastně rodáci, takže schvalujeme opravdu, co ta obec potřebuje, žádné politické boje tady u nás nejsou. Vy jste zaměření které, pravice, levice? Já jsem za ODS. Za ODS, pravice? Pravice. Fandíte i stále pravice? Fandím pravici, fandím stále. Myslíte, že je pořádek ve státě?
Pořádek, podívejte se, jak se říká, ty lidi jsou špatní i dobří. Samozřejmě já doufám, že se to, že prostě čas ukáže, ale pořád faní té pravici a myslím si, že to nastartování napravo je to správné. Já tomu věřím. Jaký je váš oblíbený politik vrcholový? Já se přiznám, že já mám ráda pana prezidenta Václava Klause. Tady stačí. Děkuju.